Vítejte u speciálního videa, které vychází na Štědrý den. U nás nosí dárky Ježíšek, ale ve většině světa je to postava, která je známá jako Santa Claus nebo Otec Vánoc. Jak ale víme, tak není v lidských silách zvládnout donést dárky milionům dětí během pár chvilek. Jak jsme se ale hodněkrát přesvědčili, ta kouzla dokážou opravdu hodně. Je tak možné, že je Santa Claus kouzelník? Na začátku by bylo dobré se podívat, kdo vlastně ten Santa Claus nebo Otec Vánoc je. Obecně se má za to, že se jedná o svatého Mikuláše z Myry, který se narodil ve 3. století. Během svého života tento světec proslul svojí štědrostí a také se traduje, že vykonal spoustu zázraků. My Mikuláše hlavně známe jako toho, který spolu s čertem a andělem naděluje hodným dětem dobroty a zlobivým uhlí nebo brambory. Když ale pomineme spojitost s historickými osobami, tak je Santa ten, který na večer 24. prosince nebo ráno 25. prosince doručuje milionům dětí jejich dárky. Když se pořádně zaměříme na to, co Santa dělá, tak si všimneme, že by to všechno vlastně zvládnul i talentovaný kouzelník. Začneme postupně, takže na místě, kde vznikají všechny dárky, na severním pólu. Na otázku, jak je možné, že Santovu dílnu ještě nikdo neodhalil, si můžeme odpovědět velice snadno. Dílna je totiž zabezpečena obrannými kouzly a zastíracími kouzly, která vyčaroval sám mocný Santa. Uvnitř dílny se pak skrývá další překvapení. Obecně je známo, že u Santy pracují skřítkové a to je pravda i v tomto případě, protože v dílně najdeme domácí skřítky. Hermioně by se to určitě nelíbilo, ale tato kouzelná stvoření jsou šikovná a za pomoci jejich kouzel určitě může vznikat řada hraček, ze kterých pak mají radost děti po celém světě. Teď se ale dostaneme k té zajímavější části, a to k rozvážení dárků po celém světě. Jak se všechny vejdou Santovi do jeho saní? Na to zná odpověď Hermiona Grangerová. Jak si, kruci? Nezjistitelné zvětšovací kouzlo. Ty jsi fakt úžasná. Santovy sáně jsou zvětšeny nezjistitelným zvětšovacím kouzlem a jsou taženy buď očarovanými soby nebo jinými podobnými kouzelními stvořeními, která mají mudlové zasoby. Když Santa doletí k domům, tak mu nezbývá nic jiného, než vzít dárky, které zde zanechá, a dostat se do baráku. Komín k tomu nevyužívá. Na sáních má totiž malý krb, který je stejně jako krby v barácích napojen na letaxovou síť. Pokud ale neexistuje krb, kterým by se Santa dostal dovnitř, tak se prostě přemístí nebo využije šikovného kouzla Alohomora. Dát dárky pod stromeček a vypít mléko a sníst sušenky sice Santa stihne rychle, ale vzhledem k tomu, kolik lidí musí navštívit, je téměř nevyhnutelné, že ho někdo uvidí. I to ale magie umí zařídit díky kouzlu Obliviate, neboli Zapomeňte. Santovi tak stačí vymazat paměť těm, kteří ho viděli, a může pokračovat dál. Zapomeňte. Pořád je tu ale jedna věc, která nám trošku nevychází. Santa musí během jedné noci navštívit skoro 400 milionů domácností. Když by v každé strávili jen jednu sekundu a zanedbali bychom časy na přepravu průměrné vzdálenosti 300 metrů mezi obydlími, tak by Santovi trvalo přes 12 let, než by navštívil všechny děti. Santa tak musí používat nějaká kouzla, která mu jeho návštěvy zrychlují. I kdybychom rozdávání dárků stáhli na pouhý rok, tak to pořád nestačí na jedinou noc. Jedna možnost, jak stihnout navštívit všechny děti, tu ale je. Jedná se samozřejmě o obraceč času, díky kterému může Santa navštívit neomezeně domácností. Je tak i možné, že dárky se objeví stejně nečekaně, jako se objevovala Hermiona. Noční obludy jsme ještě ani nezačali. Ticho. Kdy přišla? Ty jsi viděl přicházet? Už jsme vyřešili, kde Santa získává dárky a jak je doručí dětem. Pořád ale zbývají dvě velké otázky. Kde na to všechno Santa vezme peníze a jak to, že dokáže žít tak dlouho? Možnou odpovědí na obě otázky může být jediný předmět, a to kámen mudrců. Díky kameni je možné vytvořit neomezené množství zlata, kterým Santa mohl za vše platit, ale hlavně díky tomuto předmětu možné vytvořit elixír života, který by zajistil Santovi nesmrtelnost. Ta by se sice dala získat i díky vitálům, ale k těm by se kladná postava, jako je Santa, určitě neuchýlil. Může se tak zdát, že jsme zjistili všechno, co o kouzelníkovi Santovi zjistit jde, ale není tomu tak. Když bychom prošli známé kouzelníky, tak můžeme narazit na jednoho, který se Santovi podobá. Nicolas Flamel je jediný, kdo vyrobil kámen mudrců. Cože? Nicolas Flamel se měl narodit ve 14. století, ale je možné, že tyto roky o sobě tento kouzelník sám rozšířil, ale ve skutečnosti se jedná o svatého Mikuláše. Svatý Mikuláš je totiž v angličtině Saint Nicholas. Stejně jako Santa, také Nicolas Flamel vlastnil kámen mudrců, který využíval na tvorbu elixíru života. Po zničení kamenu Brumbálem ale mohl mít Nicolas jednoduše další a mohl pokračovat v žití života v ústraní jako Santa. Co si myslíte o tom, že Santa Claus by mohl být Nicolas Flamel? Nebo si tuto postavu představujete spíš jako Brumbála nebo Merlina?
Budu rád, když se o svůj názor podělíte v komentářích. Můžete připsat i na co se těšíte pod stromečkem a já na všechno, co napíšete pod video, odpovím. Pokud chcete, abyste pod stromečkem ale objevili i box Bradavická knihovna, tak napište do komentáře slovo Santa. Doručení knížek Fantastická zvířata a kde je najít, bajky Barda Beedleyho a Fanfrpál v průběhu věků pak můžete urychlit, když slovo napíšete i na kalendář 2021.perlavlahvy.cz. Díky, že se na naše videa koukáte a přejeme vám všem šťastné a veselé Vánoce.